Budeš moct dýchat, když ti zůstane 10% plic. Každý rok vykácíme 26 milionů hektarů lesa. To je 60 fotbalových hřišť za minutu. Pokud se to nezastaví, do roku 2030 zůstane na planetě pouze 10% lesů. Les je jedním ze základních zdrojů kyslíku na planetě. Bez kyslíku není život. Za posledních 100 roků jsme ztratili tolik lesů, kolik za předcházejících 9000 roků. To je plocha o velikosti USA. Můžeme to zastavit? Zachráníme život na naší planetě. Vybudujeme tvořivou společnost. Konej, připoj se k mezinárodnímu fóru. Staň se hlasem pravdy. Sdílej tuto informaci se všemi.